A teď to docela rychle zabralo. Teď se kretenská fotka, jsem nečekal, že to totiž jako vyfotí už. Co čumíš? Nenahrávej blbečku. Nejsem debil a nevypadnu, no. Jsem nestihl. Kolik, že máme nejlepší? 7. Ty nechceš mluvit, protože jsi za foťákem. Co je fotografovat? Není, že bys byl hezký, ale prostě. Kurva, hej, pak je dobrý už zase. Hehe. Kdybych měl svůj, jak je to lepší. Hehe. Debila. Pojďme to. Na surfi do šprcky, budem větat. Já už myslím, že vedeme. Běž tam ty. Ty vole. Jo, tam. Nejmovi ne? Ale chytnu podání. A je vás 6. Hezky. Teď jsem podání. Jako růža dobrý. Tak to bylo těsný. Já mám já tam ten kamarád je. Se kamarádi, vole. Pěkná hra, pěkná. To nafotili. No, nenafotil, vole. Když to máš všechno. Mám úplně na hovno fotku.